ke svému dalšímu utkání vyběhli na plastovou palubovku Highlanders Areny, prachatící také starší žáci. Ty se v rámci mistrovství České republiky utkali se svým sousedem v tabulce HBC Plzeň. Hned v úvodu utkání usedl na trestnou lavici Jirka Štěpánek, ale v oslabení po tomto mazáckém lovu Matyáše Maška mohl být do vedení Ondra Veselý, ale golman Plzně ho s bravurou vychytal. A tak se konečně zazelenalo také na straně plzeňských, který svou přesilovku touto ránou, kterou Kotrle pouze vyrazil a dorážkou, se ujali vedení 1-0. Podíváme se na to ještě jednou, obrovská radost plzeňských, ještě jednou rána z modré čáry, vyražený míček a pak dorážka pohodlná do prázdné branky. Přicházely další šance, ale Kotrle tentokrát udržel míček na svých kráničích, stejně jako teď po výborně pohazování, to byla ta rychlá střela, ale Kotrle připlácel beton na zem a udržel. Potom se přišel velký závar před rohem Plzeň a neohrožený Rek Fílarek vyrovnal na 1-1, tento habán, který se opravdu ničeho nebojí a přesto je slušně vychovaný, vyrovnal na 1-1. Výborně, Filipe, obrovská radost, ještě jednou. Krásná dorážka, pohotová, vidíte, jak radostí skákal do stropu. Bohužel plzeňští hned v zápětí po další dorážce šli do vedení 2-1. Tady se mohli jít za vyrovnáním. Honzi Štěpánek nahazoval míček, ale bohužel ho nikdo nesklepl, stejně jako teď v velikánských šancích, ale opět plzeňská obrana včera s brankářem odolek. I teď po nájezdu Jirky Štěpánka, kdo ho vychytal. Na druhé straně se však zaskvěl i náš brankář s tygřím skokem. Zhatil velkou plzeňskou šanci i jako teď, ale tento míček šel mimo. Potom se několikrát předvedl asi nejšikovnější hráč na celém hřišti, plzeňský kapitán Jaroslav Svoboda, který hned třikrát umně kličkoval s míčkem, tady předal do jedné šance, ale míček zachytil u tyčky právě Kotrle. Výborně udržel bližší teď. Tady ještě jednou nahrával svým spoluhráčům, ale Kotrle opět udržel míček pod svými chrániči. Bohužel do třetice, vidíte znovu, plzeňský kapitán pro šikovné ruce vymotal se až na kruhy a teď vypálil a tentokrát byl náš brankář úplně bezmocný. V konečné přestřelce potom nám se podařilo otočit, vedli jsme dokonce 5-3, nicméně Plzeň ukázala svou kvalitu a nakonec otočila na konečných 5-8.